Těžko říct, co je těžké, když to děláte s láskou. Je těžký, na tom nic není. U nás se to řemeslo dědí už 300 let. Takže taková klasika, z otce na syna nebo z rodičů na děti. Vidím, že se koukáte na tohleto a to je vlastně typu nositel tradice a to přiděluje ministerstvo kultury řemeslníkům, nejrůznějším řemeslníkům, jejich řemeslu hrozí zánik. Titul nositel tradic lidového řemesla je inspirován systémem UNESCO, který se jmenuje Žijící lidské poklady. UNESCO doporučilo, ať si z celé té oblasti žijících lidských pokladů každá země vybere ten segment, který považuje za nejohroženější. To byla otázka 90. let a u nás v té době, a bohužel to platí do současnosti, tím segmentem, který byl nejvíce ohrožen, bylo tradiční lidové řemeslo. Já dělám už keramiku od 55. roku, začínal jsem u Lansfelda ve Strážnici. A už jsem naplácal opravdu velikou hromadu hlíny. Tata mě učil od 4 let, protože tady to řemeslo se nedá vyučit 3letým oborem. Kvůli tomu, že tady není jenom získávání zkušenosti s tou prací, ale když přijdu do lesa, abych uměl trošičku se vyznat těch stromech. Pletení z loubků u nás má dlouhou tradici, je to rodinné řemeslo. Nacházíme se na Suchdolsku, je kousek od Třeboně. Na pletení těchto košíků a jiných věcí se používají stromy, které jsou staré kolem 100 let. Teď vyrábím toho koníka, který vlastně se dělal na Šumavě ve Vlkonicích. Tam se tradičně vyráběl snad 150 let. Vlastně v těch 90. letech do začátku hrozilo, že zanikneme v té komerci, až potom ministerstvo kultury začalo se o to starat, začalo udělovat tyhle tituly a tím vlastně nás trošku rehabilitovalo. Jo. Když to sečtu, tak já jsem 5. generace a tady za mnou syn je 6. generace, která se tomu bude možná věnovat. Lidi, když vidí tuhle práci, tak si to jako musí všechno vlastně od A až do Z udělat, tak já myslím, že tam té konkurence mě hodně odpadá. Já mám velký stav, tak jak je v těch pohádkách. Tkával můj dědeček, tkával můj pradědeček. Já jsem dostal titul za výrobu štípaných holubiček. To je charakteristická výroba vlastně tradiční na Valašsku. Jak říkáme my Valaši, že ta metla je z toho, co v lese narostlo, jo? Že to je vlastně takový v vozovkách bioprodukt, tak. Košíky se používaly úplně na všechno. Dřív nebyly jiný obaly, nebyly papírový ani umělá hmota. Všechno bylo jenom v proutěných koších. Titul nositel tradice lidových řemesel uděluje Ministerstvo kultury od roku 2001 a je určen pro vysoce kvalitní výrobce, kteří jedinečným způsobem ovládají danou technologii, která je ohrožená zánikem a současně přispívají k její prezentaci, ale především o zachování do budoucnosti. Takže podmínkou je, aby každý ten oceněný výrobce měl svého následovatele, ať už to je člověk třeba přímo z jeho rodiny, anebo žák, kterého vyučí, ale který dále to řemeslo rozvíjí. Tohle je můj vnuk Erik. Ho, ho, haleluja. To jako je dost těžký živobytí, no a tak držíme to taky částečně s fandovství, že nechceme, aby tyhle ty výrobky staré, aby to zaniklo, protože je to součást kultury národní vlastně. Takže udělá člověku radost, že je to ocenění oficiálně.
tyto předměty mají nesporný umělecký náboj. Ale to umění není dané nějakou primární snahou po estetičnu. Je to dané vlastně technologií té výroby, která vždycky respektovala ten materiál. Když to bylo dřevo, tak respektovala kresbu dřeva, směr vláken a to zpracování šlo v kontextu toho materiálu. V době, kdy se začalo uvažovat o udělování tohoto titulu, tak jsme přemýšleli o tom, jak to vlastně zveřejnit, zviditelnit, čím by se ti nositelé budoucí měli taky prezentovat. Vždycky jsem tu lidovou tvořivost obdivovala, no, že to má takový punc pravdivosti, je to to řemeslo, že je v tom nepřetrvává to, že? Základní barevnost je vlastně daná ta modro-červená, jo, takže to držím v takových národních barvách. Nositele tradic jsme dostali v oboru modrotisk. U nás v Olešnici se tradujou vzory jemný a drobnější. Větelinka, ovísek, mlýnský kolo, vídeňský kvítek, šnék, housenka, tečka, čárka. Tak, co přinášela příroda, tak podle toho se to pojmenovalo. Galerii nositelů tradice jsme založili v roce 2005 a tehdy jsme představili tuším prvních 15 nositelů tradice. Každoročně doplňujeme tuto galerii o vzorky nové výroby jak stávajících nositelů, tak o vzorky výroby nových nositelů tradice. V souvislosti s udělováním titulu nositel tradice lidových řemesel vznikla celá řada aktivit a taky především výstav, které se instalovaly nejen v České republice, ale i v zahraničí. Musím zmínit především výstavu Homo Faber, kterou jsme v roce 2009 instalovali v sídle UNESCO v Paříži. V dnešní době je její část možné vidět každý rok při národním zahájení Dnu evropského dědictví, které je pokaždé v jiném městě a v tom městě je při té příležitosti instalovaná právě tady tato výstava. Národní ústav lidové kultury ve spolupráci s Ministerstvem kultury České republiky vždycky jednou za dva, za tři roky uspořádá takové setkání, kde se tito výrobci setkají, mají možnost si spolu povykládat, pospomínat, celá řada se jich mezi sebou osobně zná. No a ti mladší zase naopak poznají ty staré bardy. No a právě tyto informace jsou velice důležité proto, aby se tito lidé skutečně velice skromní dokázali v těch dnešních tržních podmínkách zorientovat a prodloužit životnost těchto výrob aspoň ještě do konce tohoto století. Ten titul nositelé tradic je dobrý, moc si toho teda vážím, protože zase díky tomu se člověk dostane mezi ty další lidi, kteří ten titul mají, to je, bych řekl, tak nějaký výkvět řemeslníků. Největším potěšením pro mě bylo to, že někdo zhodnotil to, že to má smysl. Jsou to vlastně otevřené dveře. Je to takový určitý docenění a vlastně celoživotní práce. Že to nejsou takové vlastně ty novodobé rychlokvašky, jak se říká. Já jsem z toho nadšená. Ty ostatní lidi, že to vnímají už úplně jinak, že stačí, když tam máte už jenom tu kartičku nositel tradice, tak už ví, že jste prostě opravdu mistr v tom oboru.